Nebudu to tam teď rvát, jak ty dít, ale občas si to o svůj mocný pupek a takhle ty tam hezky takhle zamáčknu. Nějaký postoj. Hned to bylo. To je samo. To je ten plán. Volní ty vole. Co si ho schodil? Jsem mu chtěl zvednout a ukázat, ale i vidíte, že i přesto, že mi to spadlo, takhle ho posypu, jo, abych ho podpořil. A furt si můžu dovolit ještě si mi ukázat. Tati těva je z čeho? To je jako, vypadá jako až nevím. Jo, ale můžu použít to vláka z kopřivy, co to bylo na začátku. Jo, tak to vydrží. Vydrží. To je ta houba. Ne, to je většinej prášek s tím želem. To je dřeva, ne? Jo, takhle to vypadá. To je přímo vytřený, takhle. Tohle už je zárodek vlastně toho vohně. Jo? Vypadá jednoduše. Vypadá.